V roce 2026 existuje 7 konkrétních značek obytných vozů a karavanů, které mechanici v tichosti zařazují na černou listinu. Musíte znát jejich jména dříve, než podepíšete kupní smlouvu. Víte, které populární značce se v současnosti na dálnici lámou rámy v půli? Víte, která luxusní ikona teče už z výroby a který řetězec prodejců je proslulý tím, že drží vozidla zákazníků jako rukojmí celých 6 měsíců? V této investigativní reportáži otevřeme servisní záznamy, abychom odhalili konkrétní konstrukční selhání těch nejhorších hříšníků. V lednu 2026 jsme porovnali 10 let údajů o svolávacích akcích Amerického úřadu pro bezpečnost silničního provozu NHTSA s více než 5,0 soudními spory a stížnostmi na vadné výrobky tzv. Lemon Law. Data odhalují znepokojivý vzorec, který Asociace výrobců obytných vozů nechce, abyste viděli. Katastrofální strukturální selhání se soustřeďují jen do několika výrobních linek vlastněných duopolem Thor Industries a Forest River. Rozebereme tyto značky kousek po kousku, abychom vám ukázali, jak přesně šetří na nesprávných místech. Přestaňte nakupovat jako oběť a začněte přemýšlet jako auditor. První na naší forenzní černé listině je Keystone, dceřiná společnost Thor Industries. Podle nezávislých zpráv servisních středisek trpí jednotky Keystone nejvyšší mírou terminálního stavu známého jako delaminace. Nejde jen o kosmetickou vadu, kdy se loupe barva. Jedná se o strukturální selhání, kdy se vnější stěny doslova oddělují od rámu vozidla. Keystone používá laminovanou konstrukci. Lepí tenkou vrstvu sklolaminátu na levnou hudba dřevěnou podložku zvanou Luan překližka. Problém je v tom, že lepidlo, které používají, je vodou ředitelné. V okamžiku, kdy praskne těsnění na střeše, voda se dostane dovnitř stěny a rozpustí spoj. Dřevo začne hnít zevnitř ven a na boku přívěsu se začnou tvořit velké bubliny. Jakmile tento proces začne, stěna ztrácí svou strukturální integritu. Vozidlo se stává fakticky bezcenným, protože žádný prodejce nepřijme zdelaminovanou jednotku na protiúčet. Kromě stěn jsme viděli nespočet zpráv o nádržích na vodu, které vypadly ze spodní části těchto jednotek během jízdy po dálnici. Nádrže na čerstvou vodu jsou v mnoha jednotkách Keystone drženy na místě tenkými kovovými pásky, které jsou připevněny levnými samořeznými šrouby namísto pevných konstrukčních šroubů. Když naplníte nádrž vodou, přidáte stovky kilogramů váhy a tyto šrouby se jednoduše ustřihnou a pošlou vaši zásobu vody rovnou na asfalt. Další na seznamu je Heartland Recreational Vehicles, značka sužovaná strukturálním selháním nazývaným Frameflex, ohýbání rámu. Hudba. Jedná se o katastrofální způsob selhání, obzvláště běžný u jejich velkých obytných návěsů, tzv. Fifth Wheel Toy Haulers. K ohýbání rámu dochází, když svary držící přední čelo přívěsu k bočním stěnám prasknou pod tlakem přitažení. Často to můžete poznat pohledem na silikonové těsnění, kde se boční lišta setkává s předním čelem. Pokud vidíte, že se toto těsnění štěpí nebo odděluje, hudba znamená to, že kovová konstrukce pod ním se pohybuje nezávisle na stěnách. Hudba. Děje se to proto, že výrobci snížili tloušťku oceli v rámu, aby ušetřili hmotnost a náklady, zatímco současně dělají přívěsy větší a těžší. Oprava Frameflexu vyžaduje odstranění celého předního pláště přívěsu a převaření konstrukce, což je oprava, která může stát v přepočtu přes 200 000 kréň. Třetí značkou, které je třeba se vyhnout, je Forest River, zejména jejich základní řady Cherokee a Salem. Forest River je jedním z lídrů v objemu výroby v průmyslu a tohoto objemu dosahují tím, že tlačí rychlost svých montážních linek až na hranici únosnosti. Toto je značka, kde vidíme nejvíce důkazů nedbalosti způsobené úkolovou mzdou. Protože dělníci jsou placeni za kus a ne za hodinu, nemají čas uklízet svůj pracovní prostor. Majitelé produktů Forest River často hlásí nálezy hudba stavebního odpadu, jako jsou piliny, prázdné lahve od lepidla a dokonce i napůl snědené sendviče, zapečetěné uvnitř stěn a skříněk. Viděli jsme elektrické dráty přisponkované přímo skrz střed izolace, což vytváří riziko požáru. Viděli jsme hudba vodovodní potrubí, které bylo zalomené, protože instalatér si neudělal čas vést je správně za roh. Když si koupíte Forest River Cherokee, kupujete produkt, který byl sestaven tak rychle, jak je to lidsky možné, s nulovým ohledem na dlouhou životnost. Čtvrté je Jayco, což je možná nejsmutnější jméno na tomto seznamu, protože bývalo zlatým standardem kvality.
Po desetiletí bylo JSO nezávislou rodinnou společností, která si zakládala na poctivém řemeslném zpracování původně spojeném s komunitou Amishů. Majitelé starších vozů JSO z 90 let nebo počátku 21 století vám řeknou, že jsou postaveny jako tanky a zřídka mají problémy. Hudba. Ale tato éra skončila v roce 2016, kdy bylo JSO koupeno monopolem Thor Industries. Od akvizice byla jedinečná kultura kontroly kvality narušena a nahrazena korporátním mandátem pro vyšší marže. Moderní jednotky sjíždějící z linky dnes jsou jen generické přívěsy Thor s nálepkou Jayco. Trpí naprosto stejnými problémy jako ostatní značky Thor. To zahrnuje použití levných sponek místo šroubů a plastové vodovodní tvarovky, které prasknou po jedné zimě. Nenechte se zmást nostalgií značky. Společnost, která postavila přívěs vašeho dědečka, už neexistuje. Pátý na seznamu je Winnebago, který vyměnil svou legendární pověst za levné laminátové skřínky, které bobtnají a loupou se. Winnebago bývalo synonymem pro otevřenou cestu, ale jejich moderní divize přívěsů podlehla průmyslovému trendu používání potažené dřevotřísky pro truhlářské práce. Na showroomu to vypadá jako dřevo, ale v podstatě jsou to stlačené piliny zabalené v papírovém laminátu. Prostředí uvnitř obytného vozidla je drsné s masivními výkyvy teploty a vlhkosti. Když vlhkost stoupne, tato dřevotříska absorbuje vlhkost jako houba a hudba začne bobtnat. Papírový laminát se odloupne a vám zůstanou skřínky, které vypadají, jako by se rozpadaly. Jedná se o čistě úsporné opatření, protože výroba skříněk ze skutečné překližky nebo masivního dřeva stojí výrazně více. Spoléhají na to, že jednotka bude vypadat dostatečně dobře, aby se prodala na parkovišti prodejce, a v době, kdy se skřínky začnou loupat, záruka již vyprší. Číslo 6 není výrobce, je to prodejce, kterému se musíte za každou cenu vyhnout. Camping World. Poznámka pro české diváky. I když tento gigantický řetězec působí v USA, jeho praktiky jsou varováním před podobnými velkoprodejci kdekoliv. Nemůžete mluvit o úpadku průmyslu, aniž byste zmínili řetězec prodejců, který mu dominuje. Vyhněte se nákupu čehokoliv od Camping World, ne kvůli výrobě, ale protože jejich servisní oddělení je proslulé tím, že drží vozidla zákazníků jako rukojmí. Jejich obchodní model závisí na prodeji jednotky za nízkou cenu a následném vytváření zisku na zadním konci prostřednictvím financování s vysokým úrokem a bezcenných prodloužených záruk. Když zákazníci přivezou vozidlo k opravě, běžně hlásí, že stojí na parkovišti 3 až 6 měsíců a čeká na schválení záruky. Camping World upřednostňuje prodej nových jednotek před opravou těch, které již prodali. Viděli jsme hororové příběhy zákazníků, kteří zmeškali celou kempovací sezónu, protože jejich vozidlo stálo na parkovišti Camping World a čekalo na součástku za $50. Poslední značkou na seznamu nekupovat je moderní Airstream. Toto je kontroverzní přírůstek, protože Airstream je americká ikona, ale právě proto je na tomto seznamu. Airstream si účtuje luxusní cenovku, často přesahující 3–5 milionů korun za cestovní přívěs. Za tu cenu byste měli dostat dokonalost, ale místo toho dostáváte stejné problémy s kontrolou kvality jako u přívěsu za 500 000. Od doby, kdy byl koupen společností Thor Industries, majitelé hlásí tekoucí nýty, vodou poškozené podlahy a selhávající spotřebiče. Hliníková skořepina je krásná, ale hliník se teplem roztahuje a smršťuje. A pokud nýty nejsou instalovány dokonale, budou téct. Nákup moderního Airstreamu je nákupem statusového symbolu, nikoli špičkového kusu inženýrství. Platíte prémii za historii a vzhled, ale nedostáváte úměrné zvýšení spolehlivosti. Důvodem, proč těchto 7 značek selhává, je, že jsou všechny oběťmi obchodního modelu soukromého kapitálu, modelu, který upřednostňuje objem před řemeslným zpracováním. Navrhli produkt tak, aby přežil záruční dobu a ani o den déle. Pokud je tedy celý moderní trh minovým polem, znamená to, že byste to měli vzdát? Ne, znamená to, že musíte změnit svou strategii. Pokud se chcete vyhnout finanční ruině, přestaňte kupovat nové a začněte hledat bezpečný seznam. Začněte s obytnými vozy Tiffin vyrobenými před rokem 2020. Než byl Tiffin prodán společnosti Thor Industries v roce 2020, hudba majitel Bob Tiffin řídil společnost filozofií staré školy. Byl známý tím, že osobně zvedal telefony a autorizoval opravy i pro jednotky, které byly technicky po záruce. Věřil, že jeho jméno je na boku autobusu. A proto je za něj zodpovědný.
Tyto starší autobusy Tiffin Allegro a Phaeton jsou postaveny s úrovní péče, která v éře po akvizici prostě neexistuje. Používali těžší kolejnice podvozku, silnější sklolaminát a skřínky ze skutečného dřeva. Pokud najdete dobře udržovaný Tiffin z roku 2018 nebo 2019, kupujete stroj, který již utrpěl největší ztrátu hodnoty a je postaven lépe než nový. Vaší druhou bezpečnou možností je najít značku, která prodává přímo z továrny, jako je Lazy Days. Malý americký výrobce, neplést s prodejcem Lazy Days. Lazy Days je malá společnost, která odmítá expandovat a odmítá prodávat prostřednictvím sítě dílerů. Protože nemusí platit prostředníka, vkládají tyto peníze zpět do materiálů. Nepoužívají laminované stěny, které delaminují. Staví své jednotky s vyměnitelnými hliníkovými plášti natřenými barvou letecké kvality. Pokud poškrábete Lazy Days, můžete vyměnit jednotlivý hliníkový panel. Pokud poškrábete laminovaný keystone, musíte vyměnit celou stěnu. Produkce Lazy Days je nízká a často musíte čekat, než jeden získáte. Ale tato vzácnost je známkou kvality, nikoli neefektivity. Nesnaží se zaplavit trh, snaží se postavit dokonalý obytný vůz třídy C. Konečně, pro ty, kteří chtějí skutečnou spolehlivost a jsou ochotní přemýšlet netradičně, ignorujte hudba spotřebitelský trh úplně. Třetí možností je koupě komerční platformy, jako je vyřazená sanitka nebo japonský hudba dovoz postavený na podvozku nákladního automobilu. Sanitky jsou stavěny podle zcela jiného standardu než rekreační vozidla, protože na jejich nastartování hudba a provozu závisí životy. Jsou postaveny s hliníkovými skříněmi, které jsou testovány na náraz a jsou vybaveny elektrickými komponenty námořní kvality. Můžete si koupit vyřazenou sanitku s poctivým dieselovým motorem za zlomek ceny nové dodávky. Alternativně se podívejte na japonské dovozy, hudba, o kterých jsme diskutovali v našem předchozím pátrání. Vozidla jako Toyota Hayase nebo Isuzu Elf jsou postavena na podvozcích komerčních nákladních vozidel navržených k přepravě nákladu po stovky tisíc kilometrů. Používají jednoduché dieselové motory bez složitých emisních senzorů, které trápí moderní nákladní automobily. Když si koupíte užitkové vozidlo, kupujete si nástroj. Když si koupíte spotřební rekreační vozidlo, kupujete si hračku. Nástroje jsou hudba navrženy tak, aby byly používány a zneužívány. Hračky jsou navrženy tak, aby vypadaly hezky na poličce. Éra důvěry ve značku jen proto, že si ji koupil váš otec, skončila. Hudba. Nemůžete věřit nálepce na boku přívěsu. Musíte zkontrolovat rám, stěny a elektroinstalaci. Přestaňte nechat obrovské korporace používat váš bankovní účet jako jejich testovací polygon. Přestaňte je odměňovat za šetření na kvalitě. Pokud se budete držet bezpečného seznamu a vyhnete se 7 značkám, které jsme dnes odhalili, stále můžete najít stroj, který vás proveze napříč kontinentem a zpět, aniž by se na dálnici rozpadl.